Dobré ráno, my právě vstáváme. Za chvilku půjdeme na snídani a potom nás čeká balikoupel. Takže vás určitě budu informovat, co jsme měli dobrého a jak to tam vypadalo. Uvidíme, jestli půjde natáčet. Pokud ne, tak si to užijeme v tajnosti a potom vám o tom akorát řeknu. Teď už čekáme na koupel. Tak už máme po všem, už zase sedíme v autě, ta balikoupel byla skvělá, chtěla jsem vám tam udělat nějaké záběry, ale bohužel tam bylo přítmí, jenom svíčky a takovýhle tmý malinký osvětlení, takže by to můj foťák nezvládl, takže jsem aspoň udělala pár fotek, takže vám je sem vložím. Jinak to bylo teda krásný, hrozně příjemný, úplně relaxační, osvěžující, teďka máme úplně hladoučkou kůžičku a krásně voníme. Jinak se nám tady moc líbilo, hotel je krásný. Pro nás obyčejný lidi teda trošku dražší ty procedury a celkově to jídlo třeba tam a tak. Naštěstí jsme teda měli polopenzi, takže jsme nic moc neutratili, ale tak ty procedury bývají drahý skoro všude, takže je to asi normální, ale my jsme byli na takhle poprvé, takže jsme z toho nadšený, moc se nám tu líbilo a určitě se sem někdy asi vrátíme třeba právě jenom na nějakou masáž nebo na něco wellness a uvidíme. Teďka plánujeme ještě nějaký výlet po okolí, protože když už jsme sem dojeli, tak přece nepojedeme hnedka domů. Stavíme se asi někde na oběd a uděláme si ještě pěkný den. Ani to není studený. Tak a teďka jsme na přehradě. Je tady krásně, sice pod mrakem, ale je teplo, takový dusno. A teďka jsme takhle u přehrady, sedíme u vody, je to prýma. Můžeš něco říct? Dobrý den. A teďka se půjdeme podívat do loděnice. Do přístavu. A možná si půjčíme loď, uvidíme. Uvidíme. Tak.
právě jsme na obědě. A čekáme na naše jídlo. Tak jsme po obědě, byl vynikající. Já jsem si dala kuřecí maso s hermelínem a brusinkami s hranolkami a Tom měl kuřecí maso obalené ve slanině a bylo to oboje vážně vynikající. No a teďka se jedeme projet tady po přehradě a je to zatím prima. Můžeš si zařídit. Takhle řídí, jo. Jede to 5 km v hodině, takže mrtě rychlost. Máme to na hodinku. Takže uvidíme, kam se dostaneme. I chodec by nás předešel. Voda je docela teplá, příjemný to je. Škoda, že no, ono je jako teplo, ale nemáme tady plavky s sebou. To je paráda, viď? Tak kam to bude, slečinko? Já nevím. Nakonec. Uděláme vyhlídkový oblouček. Tak jsme přejeli asi půlku přehrady a teďka se ještě pojedeme podívat do přístavu na lodě. A pak máme ještě půl hodiny, tak se tady nějak projedeme a půjdeme to vrátit, aby jsme neplatili platky zbytečný. To je přístav. Jak máme žorce, že jo, Eriko? Tak my jsme právě přijeli domů a chtěla bych vám trošku shrnout náš výlet. Moc se nám tam líbilo, bylo to fakt super, byli jsme v Brně ve wellness hotelu Maximus Resort. To už jsem ale říkala v prvním díle. Existují balíčky, který si můžete vybrat nebo i sami dokonce navolit a podle toho prostě zažijete to, co doopravdy chcete zažít. Samotný hotel se skládá z několika částí. Je tam tenisový kurt, bowling, restaurace, takže když budete třeba jenom v okolí, tak se tam můžete přijít najíst, vaří tam doopravdy moc dobře. Potom samotný hotel s několika pokoji. Ten hotel je velmi hezky postavený, hezký styl, je to tam takový nobl, luxusní, příjemný, čistý, klidný, hraje hezká hudba, krásně to tam voní. Vedle toho hotelu je teda samotné wellness. Pokud chcete, můžete jít pouze na procedury, nemusíte tam spát. My jsme teda si zvolili balíček, který se myslím jmenoval Relax a součástí toho balíčku byla teda jedna noc v hotelu, snídaně a večeře. Snídaně byla formou švédských stolů, takže si každý vzal na co měl chuť a večeře byla taková, že si člověk mohl vybrat ze tří různě sestavených meníček tři chody. Potom dále jsme měli v ceně aperitiv a kulečník po celou dobu zadarmo. My jsme teda si zvolili, protože jsme nikdy nebyli ve wellnessu, tak jsme si zvolili, že chceme navštívit wellness. Dostali jsme takové hodinky na ruce a mohli jsme se pohybovat v celém tom prostoru wellnessu, vodního spa a ještě teda saunového světa. To bylo v celku. Vevnitř v tom areálu máte různé bary, odpočívárny, takže si tam můžete cokoliv koupit. Jogurt, sandwich, nějaký bagetku, nějaký fresh si tam namíchat, koktejl, nápoje si můžete vzít i do bazénu, což je velmi příjemné a nebo si tam můžete vlíct do odpočívárny, lehnout si a jíst to tam.
My jsme tam teda byli 2,5 hodiny a k tomu jsme měli zrovna bonus 30 minut navíc, takže jsme tam mohli být 3 hodiny. Bylo to úplně akorát, protože my, jak jsme tam nikdy nebyli, tak jsme si chtěli prostě všechno vyzkoušet, takže jsme všude chvíli aspoň byli, což bylo fakt super. Je tam jeden velký bazén, který je jakoby vnitřní, ale dá se proplavat i ven a tam se krásně sedí, nám zrovna svítilo sluníčko, bylo to hrozně příjemné, jak ta teplá voda bublala, popíjeli jsme drink a svítilo na nás slunce. Potom jsme teda mohli jít do výřivky, která byla vevnitř i venku, a potom venku bylo ochlazovací jezírko a 4 sauny. 3 sauny, jedna bylina, jedna nějaká archimedová chýše a potom sauna vinný sklípek, tam se mi to osobně líbilo nejvíc. Nemělo to s vinným sklípkem nic společného, jenže jste si tam mohli vzít tu skleničku toho vína s sebou. Byla tam příjemná teplota kolem 30 až 40 stupňů, takže se tam krásně vydrželo. Bylo tam hezké prostředí, protože každá sauna byla navrhnutá do jiného stylu, jinak udělaná a bylo to fakt pěkné. A pak tam byla jedna velká sauna, kde probíhaly vždycky nějaké rituály, tam jsme teda nešli. V tomto saunovém světě teda nemůžete mít plavky, ale můžete mít přes sebe ručník nebo prostě radlo. A jelikož my nejsme zrovna, nebo já osobně teda nejsem žádná odvážná, abych se tam vystavovala, takže jsem měla prostě radlo kolem sebe. Jinak v bazénu samozřejmě plavky mít můžete. Všude tam jsou různý boxy, kam si můžete vlastně ten svůj župan plavky, papučky strčit, takže není žádný problém, jsou tam i převlíkárny, záchody, takže je to fakt hezké. No a potom vevnitř jsou další sauny, finská, medová, parní, nějaká eukalyptová a ještě myslím další 2. Bylo toho tam doopravdy hodně a tam se nám to taky líbilo. Nejhorší teda byla finská, ta byla tak horká, že jsme si nemohli ani sednout, protože nás spálil zadek. A my jsme z toho byli nadšený, protože jsme tam byli poprvé, i když to velký teplo mě osobně nedělalo až tak moc dobře, protože nevím, prostě to nemám ráda. Člověk si může vybrat, jestli chce balikoupel nebo jestli chce privátní whirlpoolku a podobně. My jsme teda chtěli tuhle koupel, a nebo si můžete místo koupele nebo k té koupeli ještě vybrat nějakou masáž, což je určitě taky super zážitek. Bylo tam nepřeberné množství toho, takže si určitě vybere každý a mají u toho vždycky napsanou cenu, takže to je dobře. Jinak v okolí teda je ta brněnská přehrada, mají to tam moc hezky čistě udělaný pro děti hřiště, takže to taky můžu jenom doporučit. A moc se nám tam líbilo, není co bych víc dodala, určitě se tam někdy budeme chtět vrátit, možná tam nebudeme už spát, jak jsem říkala, ale možná už tam nebudeme spát, ale že bychom se tam stavili jenom třeba na masáž a do wellness, uvidíme. Tak jo, to bude pro dnešek všechno, děkuji, že jste se podívali na náš vlog a mějte se moc hezky, ahoj.